Ahoj zase u dešera dneska chci s tím říct, že Mifo Speedy už náče budu, takže bychom to ukončil takhle. No, tak krátce, že už Nifospy už nebudou, protože si Nifospy do nějaký břeho. Už prostě mračet. Jediný, co tady ještě můžu jako natočit, je jo. Jenže tam je to furt těžší, že jo, tady na lokace, že jo, to je to těžký, Outlast, Outlast je dohraný, jo, Outlast is the brother, ten není dohraný, to je jenom 3. Takže já nevím, jak to bude, jo. Ryanfield, jeden, Proud na 14 den jenom video, tady taky jenom video, tady dokonce dvě. Takže ještě nevím, jak to bude dál s tím Need for Speedem. Takže jo, teď to ukončuje Need for Speed. Data s tím Proudu. Tak jo, ujím se asi u dalšího videa, zatím čus.